Takže čau vás lidi, vítám vás u nového videa. A dnes je den, kdy uvidíme Reiga, který se po roce vrátil zpět do České republiky. Můžete znát jeho písničky, jako je třeba Ty a já, která má na YouTube přes 15 milionů zhlédnutí, nebo písnička Nahoru, Vodopád, Jediný, co mám, je známá i písnička Jedu Facebook a tak dále a tak dále. Dnes má svůj první koncert po návratu z ciziny v Pelhřimově a my tam jedeme. Chtěl bych, abyste mi to pomohli odpočítat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Už vidím, až jsem se nahoře. Hej. Pořídlo se tady dneska vzdává. Tak jdeme na to. Hej. Když se volá s proudem, musí mít na to koupy. Pak si moc je pořád, než stačí mít posí doky. Každý se mít koupy, lopy, důl, či se jí naloží. Ale pořád jsme na noci, kde rozkačují velci. Ty musí je proti, pořád se na polově, co věří, že správný kus. Nemoží blbčí kalů, co to pod polový, nebo tě se nám od městě zavet pak. To šlo tu, kde početu, lidi s tím nechci loučit. Musí si to zařít, než to musíš pochopit, že jediný, co musí ztratit, je strach. Potom bych mohla neskočit, důvodí je pomáš jako hlubě. A jestli něco nebudeš, nestačí ti hlubit. Žilo se to si nevpoložit, stavit se kodil, a jestli je to váš jenom kadě ví. Zasít hlubit, nedá se to zastavit, je to jak romance s hlubě. Je věci, je ti můj poráta, kdy nechci zbude lehít. Je to pro, odmluvím pádem, nadám štěstí na mě, či mě, jako vodopád. Ty máš věřel! Vodopád, jako vodopád. Hej. Jsem jako vodopád, jako vodopád, jako vodopád. A my to všichni! Je to, když tě na to známe, tak budeš rád na hladině. Až přijde voda, odmluvím pádem, nadám štěstí na mě, či mě, jako vodopád. Hej. Jako vodopád, jako vodopád. Hej. Jsem jako vodopád, jako
jezdit na pohodě, co v roce, já skončil jen dřív. Takže snaží šíbě, když si kolegnej, nestačí hodat, to má noha se mi stačí. Pohodila se tím, že nemám, když se dělat na ty kroky, každej, kdo tam byl, už mi, jak hudli, ostrý. Co jsi mladý hrač, že si cíš, že se jich nechodí, kde vůbec nemá dát. Až to jsou lidi, co si myslí, že má právo, ale vrázno, a ty tak tomu vlastní názno. Každej má právo, to jsou lidi, jako zákon, ale stačí přímo na krku, pak to kule, jak maslo. Že se život, je to hezky, co nebolo, že někde to to jde. Heaven. Můžeme? Ne? Tak
Jestli je nějaký muž, který je to sluší první než vy. Můžu, díky. Tak, jenom vám chci říct, že jsem si neumluvil po záchodě ruce. Já musím říct, že tady dneska máme spoustu skvělých lidí, máme tady dneska i spoustu skvělých skvělačů, které jsou tady mezi vámi. Ale, když tím přijdeme, následující písnička ukazuje to, když všichni dáte ruku nahoru, prosím, když všichni ruku nahoru. Vidíte všichni ten kováč, který tam máte? Díky, kámo. Moc velký respekt. A jde pak nám svůj svatel. A chci, aby si na památku. Nezapomeň na to. Už mi to až ruce pozvat! Proč zvedněte všichni! Viděl jste jí výraz?
za ten nadalek. Teď já si to tvoje srdce prostě už přeje a v chvíli zbraní můžeš jako věci. Už je to na to osu, když budou scéna, podpětě dřív, tak papuje tě za té šance. Protože tě taky mrzíš, když už nemám téma, teda si přeji v sobě na cel, ty jsi jen. Možná začnu více a přesně to můžu dělat, tak vidím to, protože to mám jiný kletu. Já jsem jen světě, žádná vaše není city. Oba si přeji, mezi mě si odkryli si. Možná bychom to měli nejprat tím, že jsem bolí. Není cestí, jak to popasnu, že nám nabolí. Možná čekáš na pak, co je zbytný kolik. A možná teď končíkám, že vlicháte tenhle fenomeny, tak pojďte. Dotmy, doufám, že neodcházíš, já už vím, že ty jsi to jediný, co mám. Mám, mám, jsi to jediný, co mám. Mám, mám, jsi to jediný, co mám. Mám, mám, jsi to jediný, co mám. Ale znovu se jsme zmoučili, nemoučili jsme zkoušeli, že střebujeme se taky. Měl můžu být hrání, kdyby práci na stříli. Nedělám nikdy, nezpomenej jen sám, když se mám to víc. Co budu zkraskový, zepám na týle, to co není žádný, ani nemožný nároží. Možná budu hrát, jak nevím, trošku líkou, a to můžu si utržit, co udělat, co udělat, to být. Možná nesmíli se. A teďko natočím to vůle do hezkou kamuchu. A proto otočte se všichni, teď jste na té kameře, zasmějte se právě teď, vystupujeme v Praži Mově. Prosím všichni, zpívejte ten refren, ať to tady dneska to je. Yeah.
na tebe kůžu podívá. Říká si, je to hezký, tak je povolaná, protože taky by si třeba být paní dokonalá. A se pustýma a celá hala za dneska. Yeah.
ještě zavedli psa, přesudně, co když plnil, když jsi čistá jako krystal. Nejde si přiznat, že si tam nasedně, ale ten byl zpomí, že to máte trochu hrát, to proplatí. Strán na zahodu, nám však, když nepořádá si obrázku sámu a do šrámu, svůj etanolní sádu, aby každý pocit zkamenil už samo ten jádu jsem. Na ten jiný, když vím počítá, nejde splečí, kámi, že zavřím můj to, když je vyplně všechno, co si asi v mojí hlavě mysli. Když zavřím srdce, jsem si sám sebou myslí, když zapomeň, to je vzpomínání si, mám pocit něco, s čím tady tak nejde. A vy kvůli tvým jméno tančí, ale jich tady zastaví se čas, ale tady jdu tračí, kde? Tomáši, že tady je můj fanklub, že jste přišli milovi z Hořimova a že jste se ukázali a že jste mě podpořili. Byl čas v roce 2016, kdy jsem si říkal, že to vůbec už nemá smysl, ale díky vám dneska, že tady jste. Jsem hrozně moc rád, že se mi ta důměra hlavně vrátila. Dneska, kdybych mohl před ještě celý příběh, jsem na sebe hrozně moc hrdý, že tady dneska postupuju. A jsem hrdý na vás, jste se ukázali. A pokud máte nějaký sen a říkáte si, že to není možné, tak běžte si lidi okolo sebe, protože vy jste mi ukázali, že to možný a já vám děkuju. Děkuji vás, pane. A sledujte mě prosím na Facebooku. I na Instagramu. Díky moc ještě jednou, pane. Dokonale.